don't like rice and okay, thank you. Thank you also. Bye. Jednou jsme měli tyhle listy. To jsou pravice nějaké, ne? No tu jsme jednou měli somoc dobrý, tak jdu ještě jednou. A to kde jste? Někde jinde? Nie tu? Tady je to stánku. Aha. No, musíš obejít. A tiež to zabalí, hej? Zabalí, ohřeje ti to. Já jdu, abych to neměla studený, tak si dá zpivem. Jo. Založili mi tam manga a kone, neviem, či som jej nepovedala dve na miesto jedného, ale nevadí, bolo za 50. Mega mango za 50. Ale a tu máš... Tady. Dali ja sme si rolky. No to mám tu. A to sú krevetové, lososové a krabie. A ešte ona mi poradila, idem na krevety. Chcete vidieť, aké že vraj sú vynikajúce. Měli, je tam na začátku, že vraj. Měli rolky, potom nějaký rýžový pikantní karbanátky. Rýže a kary. A potom takový, jak to bývá na tý špejli to maso. A to kde ti dali urobit? Tady. Toto někde, hej. Za 40. No. A kdyby jsi chtěla jíst, tak se s tím dá sednout. Koko. My jsme si chtěli sednout, já nevím. Který to zožerem? Ale říkal jsem, hele, za stovku, my jsme to... No. Vypadá to krásně. My jsme si dali ty palacinky tam, ty všetci. Je, ty bych taky chtěla ochutnat. No. No. To taky. A nevím, jestli nebudu zvracet. Takže nejdřív jdeme na kravaty, na krevety. Jdeme na krevety. A potom jdeme na palacinky. Ne? Ale tam někdy na začátku. Teď asi musíme jít na nějaký suvenír koupit. Jako někde mimo. Nic. No, nebo ale se někde, ale ještě sem přijdem. Hej, veď v pohodě. No. Nebo tam, ale není tak rychlý, takový suvenírový obchod, hledem. Se tam jdem podívat ještě. Vidě, chvíli takto s vámi. Výborný. No, smile. Mango. Smile. No, nejde, že to ti nakrájela teda. O, tam, kde mali to... Že len čisto mango. Ale tělo pade. Hej. Bez rýže pade. Presne. No ale narvala sa tam úplne plno, to ještě asi jak ty, teda tam len rýže. Vypadá to Dobre, ideme sa na feron.
suše. Dobre, idem. Keď vidá, čo, tak tuto možno budem sa vidieť niekde. Hej. Keby si s tým chcela sebou, tak tady je možnosť. Aj tam. Jo, tam. Dobre. Mám veľa manga, nechcete trošku náhodou mi s tým pomôcť, aby sa to nepokazilo? Myslím to vážne. Hej? Že by sme si tam sadli, dajme tomu, a ochutnali všetci? Aj tých, kde máš syna. Lebo je to hrozne veľa proste, aby sa to nepokazilo. Hej?